věnovala zvýšenou pozornost. 50-letý muž, kterého ve středu našli mrtvého v Kolíně na městském hřbitově, s největší pravděpodobností zemřel na podchlazení. Ukázali to první výsledky pitvy. Zřejmě šlo o bezdomovce. Policie případ dál vyšetřuje. Policista Tomašec vyhrál 3 roky stáhnoucí spor o rohlík. Při údajné krádeži ho přistihla ochranka obchodního domu. Jeden z hlídačů ho prý sledoval, jak mezi regály pojídá celozrnný rohlík. Vyfotil ho